A tady jste přinesli jídlo, koukám. Myslel jsem, že to takhle nazvete. No. No. Co to je za papu? Možná tady kolegyně z Jižní Ameriky prostě má zkušenosti větší než my. Jo. Mm. Je to něco latinského? Mm. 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 Co pak to je? Ukážeme. Ukážeme, no. Použijete mi. Tak tady jste takhle to přidržíte trošku. No, takovouhle jsem měl bugárnu, když jsem byl malý. A tam jsem jezdil po sněhu. Bylo asi takhle velký, nebylo jenom 18 tehdy. Jo, takhle, to je papu nedodělaný ještě.